Ve statutárním městě Most se nacházejí dvě výrazné lokality s hustým osídlením sociálně vyloučených rodin. Proto i zde začala pracovat na integraci Romů Agentura pro sociální začleňování v romských lokalitách, která funguje při Úřadu vlády České republiky. Agentura se snaží odstranit problémy sociálně vyloučených lokalit ve 12 vybraných českých a moravských městech. Oproti roli agentury v některých jiných lokalitách, do kterých jsme vstupovali, se základním cílem síťovat a koordinovat roztříštěné aktivity v jednotlivých subjektů činných na poli sociální inkluze. Zde v Mostě jsme přišli již k rozdělenému dílu. Mostecké lokální partnerství postaveno na základu pracovní skupiny pro národnostní a etnické menšiny při řídícím výboru integrovaného plánu rozvoje města pro zónu Chánov, a tato skupina již koordinovanou sítí je. Sestává vlastně ze všech typů subjektů, které chceme mít ve hře i my. Naší ambicí je ale překročit její hranice a vystavět tu platformu, kterou nazýváme lokálním partnerstvím šířeji. A to jak ve smyslu teritoriálním, tedy neomezenou toliko na lokality Chánov a Stovky, kterých se IPRM týká, tak ve smyslu druhu podporovaných aktivit, tak konečně i ve smyslu počtu členů. V katastru města Most nalezneme dvě hlavní vyloučené lokality. Jednou z nich je prostorově vyloučený Chánov, sídliště, které vzniklo na konci 70. let. Druhou je blok domů zvaný ve Stovkách, který je v bezprostředním sousedství centra města. Podíl romského obyvatelstva zde ovšem není tak vysoký jako v Chánově, přesto se o bloku mluví jako o romském getu. První naše kroky v Mostě směřují k podpoře přípravy IPRM Chánov, konkrétně pak k zabezpečení realizace jeho podpůrných studií podle potřeb definovaných pracovní skupinou a podle pravidel stanovených integrovaným operačním programem. Když mluvím o širším teritoriálním záběru lokálního partnerství Most, mám tím na mysli nejen další mosteckou lokalitu vedle zmiňovaných Stovek a Chánova, tedy panelové sídliště známé jako Sedmistovky, ale okrajově i lokality v obcích okolních, neboť tyto lokality jsou s lokalitami mosteckými provázány nejen rodině a pohybem obyvatel, ale i takovými negativními socioekonomickými jevy, jako je lichva, kuplířství, otrocké práce nebo distribuce drog. A tedy naše působení se nemůže zastavit na hranicích katastru města Mostu. My se problémy sociálně slabých a sociálně vyloučených zabýváme již řadu let zpátky, takže pochopitelně byla celá řada projektů, nejenom že zpracována, ale i realizována. Tady se daří velmi dobře spolupracovat i s neziskovými organizacemi. A hlavně musím říct, že v Mostě je perfektně zpracovaný a hlavně funkční i komunitní plánování. Takže v rámci komunitního plánování ta spolupráce funguje naprosto bezvadně. Co se týče nějakých hlavních subjektů, kdy ve vazbě třeba i na tu agenturu a její činnost při uzavírání toho takzvaného lokálního partnerství, my úzce jako město spolupracujeme s neziskovkou Domem romské kultury, který sídlí přímo v lokalitě Chanov. Dům romské kultury existuje od roku 2002 a naše společnost se zaměřila hlavně na poskytování poradenství při získávání zaměstnávání, vzdělávání v oblasti práce, pracovních vztahů, rekvalifikací a volnočasových aktivit. Jsme připraveni s agenturou spolupracovat, byli bychom rádi, kdyby nám pomohla s přípravou projektů. Za dobu naší existence jsme realizovali 18 rekvalifikačních kurzů, zhruba 180 absolventů bylo a zaměstnání následně našlo zhruba 60 účastníků těchto kurzů. Naše společnost se zaměřila i na zlepšování prostředí na chanovském sídlišti a asistované zaměstnání. Máme třeba skupinu dělníků, kteří upravují prostranství nebo opravovali ty bloky, ty panelové bloky, co jsou tady na sídlišti. Agentura společně s občanským sdružením Most naději chystá projekt, díky němuž by našli zaměstnání desítky lidí z řad drogově závislých i z řad sociálně vyloučených obyvatel Mostu.
a to na základě rekonstrukce zahrady a objektu K-centra, které sdružení provozuje. S agenturou se spolupracuje zatím na takové bázi na přípravě dalších projektů. Občanské sdružení Most k naději, který zřizuje K-centrum, zřizuje 3 projekty. K-centrum, terénní programy a linku duševní tísně. Terénní programy a K-centrum jsou čistě drogově zaměřený programy. Linka duševní tísně má záběr daleko širší, jak tu tematickou oblast, tak i tu územní působnost. A my bychom rádi Most k naději jako občanské sdružení do budoucna realizovali i jiné než drogové projekty. A právě sociální začleňování by mělo být jednou z těch oblastí, do kterých bychom se rádi vrhli. Po zřízení agentury jsme přivítali. Oblastní charita Most je tedy nestátní, nezisková organizace, je to církevní organizace a fungujeme v Mostě od roku 2000. Začali jsme projekty pro Romy. To je zařízení, v němž se právě nacházíme, to je Sovička pro děti od 4 do 15 let. Začínali jsme zároveň s asistencí v sociálně slabých rodinách a svoje aktivity jsme postupně rozšiřovali. Dneska působíme v Mostě, působíme v Litvínově, působíme v městech Duchcově a Oseku. Jsme v letošním roce vstoupili do partnerství s agenturou a jsme připraveni jakoby podílet se na takovém týmovém řešení těch sociálních problémů a sociálních potřeb v našem regionu, protože si myslím osobně, že přišel jako čas, už loni se to ukazovalo, kdy nemůžeme jako hrát každý solo a kdy potřebujeme spolu o těch věcech mluvit a možná si i více odkrýt karty. V Mostě se to už velmi dobře podařilo v komunitním plánu. Součástí připravovaného integrovaného plánu rozvoje města v Mostě má být také projekt estetické výchovy. Ten by měl být realizován ve spolupráci se základní školou Chánov, komunitním centrem Chánov, které je také členem lokálního partnerství. Pracujeme ve 4 oblastech. Raná péče, to jsou děti předškolního věku, nízkoprahové zařízení, to je děti a mládež do 18 let, odborné sociální poradenství a terénní práci, to jsou 4 oblasti, ve kterých pracujeme. Naše organizace má výlučně na starosti lokalitu Chánovskou. Spolupráce s agenturou je to na samém začátku. Sídlisko Chánov, v ktorom sa momentálne nachádzame, nie je jediná sociálne vylúčená lokalita v Moste. Takto charakterizované sú i mestské bloky 100 a 700. Podíl romského obyvatelstva ve stovkách není však ale ani zdaleka tak vysoký jako v Chánově. Podle některých zdrojů nedosahuje ani 50%. Rizikovým problémem, se kterým se lokality potýkají již několik let, je lichva. Ta ovšem není jediným patologickým jevem, který se v obou lokalitách objevuje. Renata Berkyová a Tomáš Bystrý, Most.